ready. OK. Marek Rejman. Ještě jednou hudba. Marek Rejman, jdeme na to! Nakonec pomohli sklopený zrcátka. A přátelé, jestli chcete vědět, jak se Marek Rejman zeptá Pilníka, chceš dneska hodit domů? Myslím, že mu řekne ne. 3 skoky byly dost, jsou nahoře, nakonec z tunelu se dostali úplně nejdál. Tady je máte, jejich skok kautem, absolutně nejdál, aplaus pro ně, před nimi nechtěli pásy držet, teď je naopak nechtěli pustit. Marek Rejman a Pilník! Nakonec jsme se dočkali ke spokojenosti diváků dnešní arény i Cezara, senátorů a ostatních gladiátorů. Přátelé, tohle bylo skvělé. Všichni jezdci. Poprosil bych všechny gladiátory, všechny jezdce, všechny moje chlapce, které jsem dnes vydal na souboj, aby se přišli poradovat z toho, že jsme v pořádku dopadli. A jsme zpět. Zaparkuj tuhle parádu a pojďte sem k nám nahoru to společně oslavit a pozdravit se s návštěvníky Gladiator Games. Let's have some fun on stage with the riders. Come on guys, come on. Pojďte nahoru, chlapci. Přátelé, tohle jsou ti nejlepší extrémní atleti, kteří dnes vážili svoje zdraví, triky, znalosti, aby to převedli právě tady v rámci Gladiator Games. Jezdci freestyle motocrossu z celého světa, Marek Rejman a Petr Pilník Pilát. Máme tady, je to neuvěřitelný, díky moc našim rozhodčím. Je to tady, byli jste skvělí.